Tak si pomoc, vole. Jo, dobře, Michala! Arnold! Já ti podepím. Já si od kého? Dělej. Jo, já tam budu tak tolik, že budu na hodně. Patenku ještě jedna, co se tam dostane. Ty vole, čo za pozor. Tak jde, ruži. Patenku. Au, kričo. To je, vole. Dobře. Mimo. Nabíjám to, dám, když to je dopředu. Ty vole, hezký. Ty vole, víte. On to hlavně nespadne, jo. Ty vole, to by ne. Zachytne za pytá a má tu kouli, vole. My jsme železní, vole. Já to budu komentovat, ne, teď skoč. Někdo tě zhodí a... Dobře, jedem. To je proti, mimo jinak první ligu. 16 pár. Už 16? Jo. No 16 pár. Ale oni mají 16. Já jsem probíhala to. Já nemůžu, já hraju. Jak to hraješ, Radko? Paparazzi, jo. Nevíte, dělej paparazzi, jo. To bylo dobře. Tak nebudeš dál poslat fotky, jo. Ale on nefotil na to, já to nechci. Před zápas, pak to dáš na MC. Hej! Už jsem nejdech jenom vás. Hej, už jde! Hej, Raskar! A to bylo natočený, protože za to byste ještě vystříděl. Ale my jsme měli tak jenom ne, nevystříděl. Ne, nemě být. Počkej, podržím tě. My jsme měli tak jenom tak. Kaž, natočíme? Co to je, vole? Kde je detailní záběr na obličej? Hej, nemě být. Tak pojď, natáče já jiný, vole. Já jsem Otáče se, no, teďka takhle, pěti do kolečka. No ty vole. A na zpátek.
kamera, vrtní kamera. Michalu, Arnold, počkej, počkej, jaký telegram? Já taky, vole. Jaký telegram? Jde, vyzboru. Slavku, máš tam nějaký nahý zemlky? Co? Máš je tam? Natáčíš mě? Jenom nahý koule. Počkej, já ti ho ukážu, ale mě to nedělá problém. Já ti ho klidně ukážu. Jo, pěkný. Že? Doufám, že to dáš na net, aby všichni holky věděli, že tam máš chrupí. Jo. A ty to zavali. Že mám. A ty to máš aj natáčen, jo? Jo. A jde zvukem. Počkej, já se musím vysmrkat. Může se ti do toho vysmrkat? Jo. To bude firma, jo. Budem začíná. Podcast toho, podcast toho ředitele. Jo. Jo. Ale to je to, co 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 je to, co